Středa. Nazdar Melty, ty draku, vole, můžeš mluvit? Nazdar, tak jaká? Hele, dobrá, LARP.cz pořešené, jestli mi rozumíš? Jasná, tak ty si to umíš zařídit. Hele, musíme pořešit toho Taranora, jestli mi rozumíš. Ty mrtky nekomerční mi tam prostě nesměj. Ty vole, jasná, nebudou. Rozumíš, potřebuji právě, aby si jim nedal ani deko. Jasná, vole. Jako rozumíš. Hagena máme pořešení, ale ten Belek, to je srdcař, ty vole, s ním se nemůžeš domluvit. A co ten Newman, kolik dáme? Ty vole, jsem mluvil s Darien, že jako 16 kg hrušek. Tak to je přísná. Tak řekni Janě, ať podej jezevce. Jasný, ať roztočí kolotoč, krávo. Čtvrtek. Čau draku, hele, volal mi Zavo. Čurák, a co chtěl? Nic. A co jsi mu na to řekl? No nic. Tak to jsi mu řekl správně. Pátek. Nazdár, vole. Pičo, Titanic se potápí, je to v prdeli. Počkej, jak potápí, co je v prdeli? Rozumíš, ten Belek trole na Facebooku, rozdává šprcky, to nám ty puberťačky nesežerou. Čurák, vole, viděl jsi ty komedie, co má na hlavě? Jak ten čurák může mít čas na nějaký účesy, ty vole? Ty tady padáš na držku a musí dělat na hlavách nějaký komedie. By byl, kam ty dřevárny jdou, ty vole? Teď já vím, ne? To nedělám pro sebe.